Vedení Olomouckého kraje schválilo rozpočet na rok 2012. Ve srovnání s rokem letošním bude mít hejtmanství na hospodaření o 100 milionů korun méně. Kraj počítal s 3% nárůstem daňových příjmů, ty ale spadly o 3% dolů. Radovat se přesto mohou třeba malé obce. Na dotační program obnovy venkova hejtmanství počítá s navýšením o 15 milionů korun. Rychlostní komunikace R46 mezi Vyškovem a Olomoucí je bezpečnější. Po rekonstrukci byla otevřena křižovatka Vranovice-Kelčice na Prostějovsku, kde byly vybudovány připojovací a odbočovací pruhy. Nový úsek je dlouhý 200 metrů a stál 33 milionů korun. Do konce roku 2012 stát opraví celou komunikaci, na které je teď kvůli havarijnímu stavu snížená rychlost na 100 km v hodině. V Čelechovicích na Hané byl slavnostně otevřen silniční průtah obcí. Do jeho rekonstrukce investoval Olomoucký kraj 55 milionů korun. Dalších 7 milionů přidala obec na chodníky, vjezdy a veřejnou zeleň. Akci předcházela i rekonstrukce místní kanalizace. Dvě významné instituce v krajském městě Olomouci zřejmě skončí. Ministerstvo spravedlnosti podle všeho zruší v roce 2013 Olomoucké vrchní státní zastupitelství. Místo něj vznikne speciální tým žalobců zaměřených na boj s korupcí a kriminalitou. V budoucnu asi z Olomouce zmizí i vrchní soud. Podle koaliční skupiny pro reformu justice je prý zbytečný. Olomoucký kraj zvýší jízdné v autobusech, které spadají do takzvaného integrovaného dopravního systému Olomouckého kraje. Nepříjemnou změnu pocítí hlavně lidé cestující do práce nebo do školy. Opatření začne platit od 1. března příštího roku. Hejtmanství tak reaguje na zvýšení daně z přidané hodnoty z 10 na 14%. Práce na novém Tršově mostu v Přerově pokračují. Už je hotová hrubá stavba a pokud to počasí dovolí, budou dělníci pracovat až do Vánoc. Lidé se po novém mostě poprvé projdou v květnu příštího roku. Stavbu totiž ještě čeká instalace a nasvícení soch a další úpravy. Nový Tršův most bude mít podobu původního mostu z roku 1903. Dva velké podniky v Olomouckém kraji zřejmě budou propouštět. Tradiční český výrobce kufrů Kazeto Přerov přišel o nejdůležitějšího odběratele a práci asi ztratí nejméně 110 lidí. V případě vojenského opravárenského závodu ve Štemberku zase připravuje ministerstvo obrany jeho prodej. Kvůli omezení výroby tam může přijít o práci na 370 lidí. Loštický betlém se letos opět otevřel veřejnosti. Obsahuje na 180 figurek a je mimořádný tím, že kromě klasických postav jsou v něm spodobnění i skuteční lidé z regionu, historické a současné osobnosti Moravy. Třeba hanácký obr Drásal, zápasník Frištenský, ale také významní rodáci a občané Loštic. Jeho autorem je řezbář Jaroslav Beneš. U něj doma je možné si betlém prohlédnout a to každý den odpoledne až do Tří králů. Olomoucký kraj bude opět udělovat ceny za přínos v oblasti kultury, tentokrát za rok 2011. Ceny v několika kategoriích dostávají osobnosti nebo instituce, které se zasloužily o rozvoj kultury v regionu a pochází z Olomouckého kraje. Návrhy na ocenění mohou podávat i občané, a to na adresu odboru kultury a památkové péče Krajského úřadu Olomouc, nejpozději do 10. ledna. Židovská synagoga z 16. století v Lipníku nad Bečvou se po opravách znovu otevřela veřejnosti. Rekonstrukci prošla zimní modlitebna i hlavní chrámová loď. Přibyla stálá výstava o židovské kultuře, knihovna a informační centrum pro turisty. Celková rekonstrukce přišla na více jak 300 tisíc korun. Hrad Bouzov, stejně jako přístupové cesty k němu, budou od příští turistické sezóny nasvíceny. Národní památkový ústav teď vypisuje výběrové řízení na dodavatele. Předpokládaná cena investice je 2,7 milionu korun. Osvětlení hradu se začne instalovat v únoru. Všechny práce mají být hotovy do konce června. Na unikátní výstavu zve Muzeum Prostějovska. Až do konce ledna je zde k vidění na 50 obrazů významného českého malíře Jana Zrzavého. Výstava má název Snový svět Jana Zrzavého a představuje autorovo souhrnné dílo. Obrazy Prostějovskému muzeu zapůjčilo několik předních galerií v republice.